Naše hnutí je pro národní a vlastenecké. Země Česko, domov můj. Prvním řečníkem je pan profesor Mansur Majta, který zastupuje kandidáty do Senátu. Sám kandiduje do Senátu v Praze, Praze 5. Mým přáním je, aby mé děti a vnoučata vyrůstali v zemi, kterou jsem zamiloval. V zemi, kde se žije důstojně, svobodně a bezpečně. V zemi, kde je zachována její kultura, tradice a odkaz předků. V České republice, která je naším společným domovem. Děkuji vám za pozornost. Paní Zuzana Majerová, Zahradníková, prosím. A poslední, co bych asi ráda vám všem řekla, je myšlenka Mahatma Gandhiho. Nejdříve tě budou ignorovat, pak se ti budou smát. Pak budou proti tobě bojovat. A potom zvítězíš. Pojďte do toho! A nyní předám slovo třetímu řečníkovi, nikomu jinému než člověku, bez kterého bychom tady opravdu nestáli, našemu panu předsedovi Václavu Klausovi. Dobrý den, dámy a pánové, všechny vás srdečně zdravím, zvlášť zdravím naše kandidáty, kteří do toho boje jdou. V posledních dnech už nedělám nic jiného, než jezdím po městech a vesnicích. A řeknu vám jednu věc, ať jsme na náměstí na Fouti v Bydžově, ať jsme v Rychnově nad Kněžnou na jarmarku, nebo jako včera večer, když jsem byl na Zujemsku na slavnostech vína, na těch ulicích jsme všude na 5% mezi lidmi. Ale musíme do těch ulic chodit a musíme ty lidi přesvědčovat, samo se to neudělá. Dejte do kampaně srdce. Thank you.